Ahoj, vítám vás u další středeční aktualizace. Dnešní aktualizace přinesla, jak už jsem v minulém videu zmínila, nového koníka, který se jmenuje Vega. Tento úkol, který se nachází na hvězdárně u Mária, je přístupný pro hráče opět Star Rider a měl by se vám zobrazit až poté, co splníte úkol s Idrisem, kde vlastně vyčaruje zóny. Strašně líbí, jak si jim svítí ty čela. A to je důvod, proč si je kupuju. Protože vlastně, i když se neřadí mezi magicky, tak... Já jde za mnou, tak jo. Tak pojď. Tak na mě vlastně jako obyčejný kůň nepůsobí tím, že mají to čelo takhle svítící. A... spíš na mě působí tak nějak magicky, takže proto si ho kupuju hlavně na tento účet, protože tu si dělám sbírku magiků a určitě mi nesmí na účtě chybět. Aha. Vega se asi bála nastoupit do lanovky, takže nám ji tam pravděpodobně Idris vyčaruje. No a vlastně stejně tak jako zóny by se měla Vega účastnit toho tréninku pro poníky, co je vlastně na pláži nad Pintou. A měla by se účastnit i šampionátu pro poníky. No, pojď, jdeme. Ať už je máme. Tak, a začneme... No jo, Vego. Takže, já jí dám... No, kde to je? Tady.
Bude to Star Sparkle. A ty budeš... Ty budeš... On má takovou jakoby pandorýskou jiskru. Tak budeš... Já nevím. Budeš Shadow. Shadow Sparkle. Ježiš, to je krásná. Jej, to je nádherná, mně se strašně líbí. Sice nejsem jakože fanoušek těchhletích malinkatých poníků, takže mě docela mrzí, že nejsou třeba, já nevím, větší. Něco třeba jako Connemara. Ale je krásně, je krásně zpracovaná. Jo, aha, tak pojď sem. No jo, jsou nádherný. Já jsem spokojená. Takže z dnešní aktualizace je to vše. Příští týden by měl být asi pravděpodobně nový závod ve Firgroove. Uvidíme, necháme se překvapit. A já moc krát děkuju za zhlédnutí a uvidíme se zase příště. Ahoj!